Romane, pro tebe mám taky takový téma. Maradona. No, v souvislosti s Maradonou, protože samozřejmě on má takovou tu temnou stránku své kariéry a on to tam v tom dokumentu zajímavě popisuje, že pak, když bojoval ten druhý titul v Neapoli, tak to měl týden co týden stejné. On pondělí až středa jel takový ty večírky, drogy, prostitutky a od čtvrtka se čistil a v neděli odehrál mistrák. A takhle to jel prostě 50 dnů. Co tomu říkáš? To je frajer. To je frajer. Že to zvládnul fyzicky. Absolutně nechápu. Jinak neměl asi anglický týden, že jo? To by byl problém. Kdyby hráli neděle, středa, neděle, to už by byl problém. Co pak to? On chtěl kokain, pak chtěl i ženy. A mám pocit, že ty ženy byly ještě horší jako kokain. Jo. No na fyzičku. Na fyzičku, že s tím se musel vyrovnávat. To bylo neuvěřitelné. Tady se mluví o nějakým tlaku, když prohraješ. Vůbec si z toho nic nedělejte. Ten člověk byl pod tlakem. Bylo to řízený tou mafií, která ho pak zlikvidovala tou desítkou, kterou chudák musel dát. A najednou, když chodil na testy na ty dopingový kontroly, tak všechno čurali za něj. Tam řekli, že to je to. A najednou byla dopingová kontrola. Nikdo musel von a hned dostal na tvrdo trest, takže ho zlikvidovali. No, takže opravdu lituji. A on to nemohl ustát, protože viděli jsme, v jakých podmínkách vyrost. A já myslím, že jeho IQ nebylo jako moc veliký. Takže si myslím, že byl to génius. A jak končil ten film, že byl fantastický, příšerný. Bylo to strašně v protikladech, ta jeho osobnost. To já si myslím, že u Messiho, proto ho mám radši, to asi tohle nevznikne. Mimochodem, v Dukle ses nesetkal s kokainem, jo? Nebo... No, to je škoda, no. Člověk musí zkusit všechno, že jo? No nevím, takže... musí, jo. Mohl by, tak my jsme byli v Austrálii, jednou si pamatuju, a kouřili jsme vodní dýmku, na diskotéce jsme byli a vím, že jsme zaspali i vodle, takže jsme, to bylo strašidelné, takže od té doby já jako ne. A přišlo mi ještě zajímavý na tom dokumentu, že vlastně jediný moment, jediný zápas a všechno se to otočilo, že nad ním držela ochranou ruku ta mafie a i ta ho zatratila, když on společně s Argentínou vyřadili Itálii navíc v Neapoli. On si myslel, že celá Neapol bude fandit Argentíně. Otočilo se to, fandili Itálii a Maradona byl nejvíc nenáviděný člověk u všech Italů, vlastně u té mafie. To je neuvěřitelné. Jakže se jmenovala ta mafie? Kamora. Ty jsi neměl nějaký kontakty s nějakou mafií? Nebo... Ne, to je právě ono, jestli všichni myslíte, jaký jsem byl grázle, já vůbec. Nebyl, ne, já se na to ptám jenom jako... Vůbec, takovýhle kontakty, ne, vůbec, to já bych se bál, to jako ve velkým těle. A nevypadáš jako grázle, my si to ani nemyslíme, ne? Tak to děkuju, ne? Někdo si to myslí, mi přijde. A kdo? Slavě. Tady nikdo ne, co? Ne. Hodnej kluk, vypadá brýličky, začínající trenér. Ne, každý to ustojí. Já nevím, jestli hokejový ty manšafty, ty města Chicago, jestli tam něco není nějaká takováhle mafie nebo něco takové. Podle mě vorostou ne, vévodí. Já myslím, tam že je. Už to zastarali, tohle z toho mafie už ne, jsou. Ne, tam si myslím, že ta liga je, nebo ty sporty jsou tak chráněný prostě tím vším, tím tou popularitou. Samozřejmě, že fotbal v Itálii taky populární, ale... Je to taková velká značka, že kdyby tam by se něco podělalo, to by byl strašný průser. A já si myslím, že každý to ví a nikdo si to nemůže dovolit. Mm-hmm. Dopingové kontroly a kontroly na drogy, jako jsi tomu vystavovaný často, nebo jak to vůbec funguje dneska v profesionálním fotbalu? Byl jsem asi 3x za kariéru. A čistý? Čistý. Bez problémů. Neozvali se teda, takže asi jo. Nečural za tebe někdo. Kontrolovali mě.